přirozeně? Pane Dufek, jaké přirozeně? Přirozeně máme. Přirozeně máme. Pane Dufek, já vás poprosím, takže jak byste zhodnotili, jak byste, můžu vás poprosit, chlapi, na chvilečku, věnujte se tady přímému přenosu s panem Dufkem, vinaři vám budou dávat otázky. Takže to je dneska vaše první akce taková veliká. To je tady u nás ve vinařství vlastně první akce, ten vinařský festival, který jsme tady tak trochu vymysleli, protože... S maminku, poté se... Maminku, pojď na mě, tak. Paní Dovková, vy se stydíte? Myslím si, že to dopadá moc dobře, protože je tady strašně, strašně plno. Já myslím, že už pořadatelé v uvozovkách nebo u pokladen už nemají prodávat co za lístky. Je vyprodané. No takže to jste se rozhodli udělat tuto akci, vy už existujete několik roků, že? Myslím 94, nebo když jste byli založeni? Nebo... Ne, my jsme pomaličku začali vlastně v roku 2003, takže poměrně pozdě. Jsi to spletl? No. Já to jsi to spletl. Ale o to si myslím, že mám lepší vína. No, samozřejmě byl tam i tatínek namontovaný, který synovi pomáhal. Dneska jim to řekl na kameru, že pomáhal synovi v této věci. To z čeho si také vážíte, pochopitelně. Musíme si vážit rodičů, kteří nám pomáhají. Jasné. A jak jste se vůbec dostal k té vinářství? Vy jste udělali pro nějakou aj školu? No, tož. Jste inženýr dobu, nejste inženýr? Ne. Ale jste odborník. Odborník jsou, aspoň si to myslím. Mám vinařskou školu samozřejmě. To bylo ve Valticách, nebo? Po zkušenostech, ano. A je tady i u nás hlavně ve světě, tak jsem se vrátil zpátky k tomu svému srdečnu, jak se říká, k té vinařině. A musím říct, že jsem našel kolem sebe vynikající tým lidí. Mám špičkové sklepmistry, špičkové vinohradníky. A hlavně dobré lidi kolem sebe, kteří mě mají rádi. A našu maminku, která to se mě vydrží. Na vás se budu také ještě nezeptat. Protože jak není zázemí doma, tak je to všechno špatné. No a ten výsledek se objevuje potom, nebo dostavuje třeba na těch dnešních akcích, protože já si trufám tvrdit, že tady už minimálně 400-500 lidí dneska prošlo a furt ještě máme minimálně 5 hodin otevřené. Takže to bude do 10 hodin, to má být otevřené. Do 10 hodin se říká, no, přesně tak. Pane Dufek, a jak poraďte? Jak by se měl stát dobrým vinařem? Tak já jsem horňák, my tam máme akorát ty trnky, my tam máme ty slivovice, no, a takže poraďte, jak, aby byl šikovným vinařem nějaký tady vinař, tady z okolí, který vám závidí, že není Dufek. O, já na závist moc nedám, já si dělám šlapu si svou brázdu, jak se říká. Tak prozraďte trošku tu cestu. Prozradit můžu, protože člověk musí mít svůj cíl, svůj názor a svoju chuť a věřit, že je správná. A ona se po určitých těžkých letech nějakého prosazování dostaví. A nám se to podařilo a jsem strašně rád, že dneska patříme k té v uvozovkách špičce v republice, aspoň tak nás ostatní titulují a já doufám, že tady lidi, co chutné u TV, na to potvrdí. Pane Dufek, a vy, že jste špička, no a tím řekněte mě, prosím vás, řekněte na kameru ještě, jaké máte úspěchy, tady můžeme, tady nám nikdo nebrání, tady jsme volní, my jsme nezávislí novináři. Takže... Já rozumím, ale já si nepamatuju. Ne, a tak my... je to teďka ten ty poslední, bylo to i v Brně, tam bylo, ne. Tak máme, měli jsme třeba šampiona na Vinum Juvena, ale jsme vyhráli zlatou medailu ve Štrasburku, v Paříži na Vinali de Paris, máme dvě medaile významné. To bylo za co? No, to byly za vínka Veltinské zelené a mini pomož na Nejburáček. Ten mladší mistr od toho tady je. Mladší mistr, takže majte, potom nám pomáhat, když nebude vidět tady majitel, tak... takže tak to a jináč. Teď jsme dovezli, respektive moja žena byla včera přebírat šampiona v jiných trhů v Pezinku, kde jsme po třetí prostě vyhráli. Vlastně na Slovensku, kdyby nevěděli lidi? Ano, aj tak to. No a samozřejmě to je jeden z těch dílčích. Hlavní pro mě je úspěch to, že to chutná mě a mojím kamarádům. A jsem strašně rád, že těch kamarádů sakramensky přibývá. tak to má být. Chci se ještě zeptat, jakým vínem se můžete pochlubit konkrétně? Která je taková ta trešnička na tom dortě vinařství Dufek. Pane, prosím vás, vy mě tady nenapovídejte, já zeptám, vy jste tady asi nějaká rodina, nebo co jste tady? To jsou rodina moja. Rodina. No tak řekněte, jaké mají tady dobré vína, no, když tak já se potom ještě zeptám. Mají dobré vína všechny. Všechny. To jsme koštovali. To máte po kolikáté už teďka koštujete, který z dvory? Kolik? Piličku. No nemusíte říkat jako na kameru, ale vám co se líbí, no. Vy jste byli... Tak měl velice perfektní Sauvignon, svatoborský, suchý. Nádhera. Jako v dnešní době teda většinou jsou žádaný ty sladší vína, přívlastkový, pozdní sběry, výběry, ale tady to suché víno, teda to je... Vy jste odkud?
Oba dva. Bohuslavice u Kyjova. To je kúsek. Byli jste na kolách? Já bych to vysvětlil. Na kolách už ne. Pán Dufek to vysvětlí. Tak pane Dufek, prosím. Já to vysvětlím tak. To jsou, řekl bych, já říkám rodina, ale ono ve slova smyslu rodina je to, že jsem s nima skutečně trávil víc času než vlastní rodinu, protože jsem tam když si začínal. Je to pravda? Vinařský. Takže to jsou vinaři teda? To jsou vinaři, ano, přesně tak. Bohuslavičtí vinaři. A tam měli si poskytli azyl, než já jsem vybudoval si tady to svoje sídlo, trošičku to vinařské centrum zázemí, tak jsem u nich začínal a jsou strašně rád, že nám to vydrželo až do dneška. Na zdraví. To bylo pěkné, ale... Takže na zdraví, na zdraví. Na zdraví, a vy jste tady nějaké zašité, děvčata. Děvčata, vy co? Vy bečíte, vás byla oči, mě také bolí oči. Já to mám alergii. A vy co? Tak je to tak pěkně řekli. Takže vy, mě potěšilo, že to tak pěkně řekl. Vy bečíte, vy jste dojatá z toho. Vy jste dojatá, jak to krásně řekl. Přesně tak. Tak to Saně lubí. Pane Dufek, to jsem ještě neviděl, aby tady vínářka skoro vydělejte, vypadají u slzy. Tak teďka paní Dufková, Maruška Dufková. Je to tak? Ano, je to tak. Maruško, takže... Vy co, vy jste také teda, také už jako podnikatelka, vinařka? Víte co, já to ani takhle necítím. Management tady vedete, nebo jak to tady? Jak no to... snažím se to vést a když lidem chutná a jich tady víc a víc, tak z toho mám velkou radost, ale já si vážím úplně jiných věcí, já si vážím upřímných, hodných lidí a vlastně snažím se hlavně pomoct manželovi, protože ty vína umí fantastická, tak se snažím vést rodinu, snažím se teda tu firmu vést, kterou vedu. A doufám, že ještě vydržím, protože už mám pocit, že už mě všechno bolí. No a mě bolí doufám, také všecko. No tak no jo, je hlava to tam mě bolí, srdce mě bolí. To je jasné. No ale co mám pocit, že opravdu, když máte trošku úspěchy, tak je kolem vás víc a víc falešných a hrozně závislých. Jak s tím bojujete, s tu falešnou, s tu závistí? Já to znám také. Toto no, strašně mám rád. Ale to, dovedu bojovat, já mám na to recept. Vy také? Docela mě to bolí, ale já a máte recept? Mám recept, usmívám se. Usmívám se a to je ten nejlepší veselo, recept, si na to, přesně protože tak. Ty lidi strašně naštvete. To je ještě větší to naštvání, ty lidi ještě víc potom blázni. Přesně tak, takže... A říkám, jinak já mám hrozně moc ráda přírodu, mám dvě krásné děti, takže se snažím co nejvíc se trávit s nima. No a samozřejmě no, s dobrýma lidma, s dobrým vínem a s manželem hlavně. No, to bylo krásné. A to, tak říkáte, to je krásné, vyděláte i pusu na kameru. Manželé Dufkovi a... Dá se vůbec spolupracovat ve firmě, když jste manželé? Stává se, že rozumíte, že někteří utěkají od těch manželů. Jako vy jste ještě neměli krizu, měli jste krizu, nebo to čeká vás ta krize? Pane Dufkova, počkejte, promiňte. Pane Dufkova? No my jsme spolu začínali, že? Zdali jsme se v 91. roce a vlastně spolu jsme tady v Bohuslavicích pracovali. Sami jsme začínali. Začali všechno vybudovali, no a takže my jsme to už překonali v těch začátkách, jsme měli ještě kulové. A dneska už se nad tím povznášíme, takže dá se říct, že je to trošku jinší. Mm-hmm. A chci se ještě zeptat, na Hordňansku my vína nemáme. My tam máme dobré slivovice a... Dobré klobásy. Ty klobásky, to jsem také už tady vzpomínal. Jsou jen z konkurence. Jak bojujete s konkurencí? Tady je vinařství Kyjovsko, když to je podloží tady ta strana, to všechno, to je kvalita. Takže bojíte se vy konkurence, nebo... Vůbec ne. Já to vidím úplně jináč. Člověk, který se bojí konkurence, je slaboch, protože konkurence se musí respektovat a musí se s ní v uvozovkách komunikovat, musíme si navzájem jeden druhého vážit. A já to tady dneska třeba vystavím 16 vinařství mojich kamarádů, které jsem já oslovil. Můžete jmenovat? Stihnete to? Určitě. Určitě jsem nepovádal. Počítajte, manželka bude počítat. Jedna. Tak je to určitě vinařství Valihrách z Krumlovíře, je to určitě Singwine Tomáš Tetur, je tady určitě Malberg Vrbovec, Pavel Filipovský, máme tady Metrofloru, Tomáše Krista a strašně mě to Petra Čecha, vinařství Čech, máme tady spoustu... Říkám, ze Žadovic. Ze Štěpána tu nemáme. Není? Ze Štěpána toho jsme leta podporovali vlastně na jeho putování za vínem, ale letos díky této akci jsme to nějak už nebyli schopni časově stíhat, takže
nějakým způsobem se dohodli, že letos po první historii tam vlastně nepůjdeme, protože nám to zabírá strašně moc času. Mm-hmm. Ale věřím tomu, že tam chybět nebudeme, že on už je zaběhnutý. Takže ještě teďka jste na někoho zapomněli, tak to bude průser. No ne, těch budou určitě moc, ale... Já to mám nafotěné na kameru, mám to tam ale zaznamenané, takže dáme tam všecko, nebojte se. To jsou rád. No a druhý ročník, bude? Já doufám, že bude, ale tady zase... Termín bude zas. Tady je starší sklep. To je zastupce zahrádka, do Svatobor Hnitřan. Dobrý, já se podívám, jak se jmenujete. Hlavní pořadatel, takže... Bude druhý ročník. Svatobor, já věřím pevně, že bude. Takže bude. Doufám, že bude, no. Mluvím s kým? Předseda? Nebo co ne, já jsem vlastně nečlen zahrádkářů. Ale mluví za nich. Já jsem tiskový mluvčí. Úplně nejsem kompetentnější. Nevím, jestli jsou nejkompetentnější osoba. No, ale... Takže spokojenost i z vaší strany ze spolupráce tady s vinařstvím Dufek. No, můžete si stěžovat, že bys to... Zatím se nestěžuje, no, uvidíme, jak to dopadne, se budeme rovnat, ale doufám, že se domluví. To bylo také dobré. Takže přátelé, já vám děkuju. Všem za spoluprácu, nezlobte se, že jsem vás otrávil. No a nech žije vinařství Dufek a ještě tento rok co budete dělat u vás Dufku? Ještě děláme vynobraní. To bude kdy? 26. Tak manažerka, hlavní manažerka? Na Václava, takže ještě jsme se nedomluvili. Vlastně termínu, ale to... A dáme to vědět, samozřejmě. Dáme to vědět, protože tady na spolupráci vlastně s mužským sborem, s Svatoboře z Mestřína, takže to ještě potom dáme. Konec toho, prostě září, to bývá většinou. Na Václava. Na Václava, plus minus. Pak ještě míváme na Martina Husí hody. Je, to může být zajímavé. Nemusíme jezdit na Slovensku, tam někde, do Modré, nebude to tam bývalo, že na Slovensku tyto husí hody. Máme martinské husí hody, ale to je to výjimečná záležitost, protože máme vlastní chov, to znamená žádné vyhublé, zmrzlé z makra, ale skutečně ty doma... Nepropagujte makro. Já nepropaguju. Makro je... To je také propagace. Já nic nestříhám. Já se snažím všechno dělat tak, jak to je. Dobré, takže bratele, Tatínek to tady dobře obracel na kameru jako poslední záběr. No, dobrý. Takže už jsem se dozvěděl o vás, o synovi, funguje to. Ano. Takže rodinné vinařství Dufek je skoro nejlepší tady. Potřeba bych pár slov s Takže já už to... Já se ještě. Loučím. Takže sami jdete zatím pěkně a držím vám palce. Tady se